Ahoj, tak vás vítám u nového videa. Dneska to bude speciální video, na který jsem se hodně těšil. Bude to FIFA Challenge s jedním z vás. Jelikož mi nedávno přišel takový e-mail. Dobrý den, Honzo. Přicházíme za vámi s prosbou a zároveň i obchodní nabídkou. Možná jste na netu zaregistroval svého velkého fanouška s nickem Edward. Je to náš syn Matěj. Matěj se narodil s dětskou mozkovou obrnou, má postižené obě nohy a pravou ruku, pohybuje se pomocí vozíku. Jeho největším a vlastně jediným koníčkem je fotbal, hraní FIFA a sledování vašich videí. Matěj bude mít v srpnu 15. narozeniny a protože je to významný den, chtěli bychom, aby na něj nikdy nezapomněl. Přemýšleli jsme, jaký dárek by ho nejvíce potěšil a víme, že by to bylo setkání s vámi. Kdybyste se setkáním souhlasil, představovali bychom si to tak, že byste k nám přijel. Termín bychom nechali na vás. A hodinku nebo dvě byste pobyl s Matějem, dali byste řeč o fotbale a zahráli spolu pár zápasů. Samozřejmě bychom vám čas strávený s Matějem i cestu zaplatili. Myslím si, že tady ten e-mail asi můžu přestat číst a je vám asi všem úplně jasný, že bych si za tohle v životě nenechal zaplatit ani korunu. Jakmile přišel tenhle e-mail, i hned jsem zaurgoval Alzu, jestli bych mohl poprosit o nějaký dáreček pro Matěje, a jednoznačně jsem byl rozhodlej, že Matěje velmi rád uvidím. Tomhle hezkým pozvání, které jsem velmi rád přijal, jsem si říkal, že to dneska uděláme trošku speciálnější, že to nebude obyčejná návštěva. Proto jsem poprosil Alzu, jestli bychom nemohli přivést nějaký dáreček, a sám jsem ještě nějaký dárečky obstaral. Takže teď nás čeká cesta do Alzy, kde vyzvedneme nějaký dárky, potom je zabalíme a vyrazíme přímo za Matějem a dáme si s ním FIFA Challenge o jednu věc, ale to se dozvíte až na místě. Tak pojďte s náma, doufám, že se vám video bude líbit, hoďte palec nahoru, hlavně pro Matěje, a ještě jednou do kamery, všechno nejlepší Matěji, jedem za tebou. Jsme tady na ofisech Alze. Ještě jednou díky moc Alze za to, že zprostředkovala nějaký dárečky pro Matěje. Pro mě je to dost důležitý a jsem rád, že mi s tím pomohli. Za chvíli uvidíte, co jsme s Alzou vybrali, a jdeme na to, jdeme si to převzít. Mám tady dárečky. My máme dárkové balení od Alzy a tady ode mě nějaký drobnosti. Tak jo, jdem na FIFA Challenge. Dveře už jsou otevřený. Čau. Jsem slyšel si na rysky. Jsi mi úplně zaskočil. Čau. Jak se vede, kámo? Dobře. Ale přivezl jsem ti tady takový dáreček. Díky. Byl to Alzej. Myslím, že se ti bude líbit. Vybíral jsem ho. Tady máš takovou tvý překvapení. Díky. A mám pro tebe nabídku. Můžeš si se mnou zahrát FIFU, mám další dárky, třeba o merch můj a tak. Chceš? Dáme FIFU? Jo. Chceš rád? Jo. Vypadá, že kdyby zemil. Já jsem hodně připravený. Tak to, koukni na dárky a chvilku se tady držíme, jestli nevadí. Okay. Pokecáme, koukáme, že hraješ Ultimate Team. Jo. Tak jo. Tak my se koukneme na tvůj tým. Na tvůj tým rovnou, tě můžeme zhodnotit. Jo, mám jakoby... ještě dostavený, ale jakoby mám... Zahu, koukám. Hezky. Tak já tady musel, ještě. To jsem rád, jsem tě nachytal zrovna u FIFA. Tak u čeho jinýho? No tak jo, tak koukni, co jsem si čile. Jde ho rozsvítit? Já nevím, doufám, že si to bude líbit. Tak máš teda ještě jakoby třetí věc tam, já ti to dám takhle. Akorát ta nestihla přijít, takže ti dojde později, co já pijíš blbosti, tak mrkni a... Děkuju. A není za co. A poděkuji rodičům. Děkuju. Ani nevím, co to je. Taková blbost je to klíčenka s PlayStationem.
aby jsme ho dělali škole právě. Padače, protože vím, že hraješ hodně FIFU, tak máš přímo vlastně jediná fotbalová edice, co se dělá, přímo Champions League, tak abys si tě dobře hrál. Moc si mi háze, jo? Moc si mi háze, ještě FIFA na škole. Jo, mám tady ještě jeden, který můžu rozbit. No tak jo, a třetí dárek je takový termohrnek, taky od PlayStationu, ať můžeš, ať máš co pít, při hraní a tak, no. Děkuju. Není zase vůbec. A tady máš tu. A pak máš ten speciální dárek. Speciální dárek a když mě porazíš, tak to je. Jestli přijímáš výzvu. Jo. Jdem dát to, no. Tak co zahrajeme? Dáme nějaký asi obyč klub. Jo. Tak je tvůj oblíbený tým. Chelsea. Ty vole, tak, tak já jdu. Počkej. Já se jdu. Tak já jsem tady správně, ty vole. Kouhni se na to, pištič. Jsi jak se dole. Já jsem taky fanda Chelsea. Já to vím. To jsem ti mohl přinít něco Chelsea, bych to věděl, ty jo. Pohodě. A počkej, Aubameyang. Ty máš rád Aubu? Jo. Taky jsi ho chtěl do Chelsea? Jo. Zdravíme Kubu Bendu. Kubu Bendu, ahoj. Kubu Bendu znáš, ne? Jo. Mám i s ním fotku. A myslím, že bys ho moc nepotěšil teda. Ne, z Chelsea. Edvard vlastně Maty, že jo, ti říkám Maty. Okay. Ale ze streamu tě, že jo, můžou lidi pod názvem Edvard. No vlastně ještě jsem ti zapomněl říct, že jeden dárek, to už je opravdu taková největší blbost, je, že budeš teda ode mě dostávat saba každý měsíc, co to bude na kanál, jestli budeš mít zájem o to. Jo, tak to je samozřejmě, že díky. To já díky, že koukáš. Není vůbec za co poděkuji rodičům, kteří vlastně mě sem pozvali, za což jsem rád. Protože když jsme se viděli, tak jsem ti říkal, že se rád stavím, to jsem nečekal, že přijedu k lepu, co. A co na táboře, všechno v pohodě? Jo. Krmí jídlo. Krmí, jo, jako ve školní jídelně. Ještě horší. Sibu. Já ti něco uvařím příště. No nic, no, tak ty máš teda rád Chelsea, tak já taky. Chelsea hrát nebudem, takže si asi vezmeš Chelsea, předpokládám. Okay. Já fandím teda Juventusu odmala teďkom. Já mu nejku mistru. No jasně, jo. Tak ono se na to nedá moc kde koukat. Jo. Ceníš, jo, no, fotbal. Jo. Jsem hodně, no. Můj merch asi nemáš, víš? Nebo máš? Jo, máš, fakt. Tak já ti ho aspoň podepíšu a dám ti ještě jeden, můžu dát třeba někomu, to fakt ho máš. Jo? Ale myslím, že je to v Pražce. Tak ti dám jeden s věnováním, který si třeba můžeš vystavit a můžeš ho dát třeba tady na zeď nebo něco. Zase koupil jsem i fixu na to. Díky. Neděkuji, to já děkuji, že mě sleduješ. Počkej, tak to napojím. Ten to si bez Ronalda, takže mi vůbec nevadí, že tam na soupiskách ještě Ronaldo není. Třeba ten Kovačič, já z něho mám třeba osobně jako docela radost, co ty? Já jsem jeho drávný, jako. Jo? Ne, prostě. Nevíš, jak bude hrát? Ty jo, Vilík. Ne, ale co ty? Co to? Jo. Hezky. Dobrý gol. Eden, to je libový hráč, co? Jo, mám tak rád. Jo? Je to teda 1-1, jdeme do penalt, to už je taková loterie, takže jak se to dělá v penaltách, musíš si dát takhle ovládáš od triko, aby nikdo neviděl. Necháme to takhle. Jak jsi to viděl, že to dám doprostřed? Neviděl. Jsi zapomněl jednou páčkou, ne? Tak gratuluju, no, kámo. Hezky hraješ, hraješ fakt dobře, kámo. Ty taky. Děkuju. Slyšíte to, lidi hrajou dobře. Tak jo, no. Já bych ti to dal samozřejmě, kdybys prohrál, to ti asi došlo. Nevezu to jen tak, co? Hele. Je to teda dárková taška Bayernu, to si klidně nech, protože tady máš celý fotbalový, jak ti to třeba to nějak využiješ. Tak jsme byli na Bayernu s klukama, takže jsem tam právě koupil, jak jsem si říkal, taková hezká taška, tak do ní ti to můžu dát, když ten fotbalový fanda. Dostaneš tady teda takový věci, já nevím, hele. První věc je takováhle figurka, vidím, že tady máš sbírku fotbalovou, nevím, jestli to budeš chtít dát někomu z kámošů. Je to figurka, kterou jsem vyhrál na FIFA turnaji a já jako to nevyužiju nějak, nebo nemám žádnou výstavu. Tak buď to, jestli si to necháš, nebo to někomu dáš, máš to tady zabalený. Nevím, jestli znáš Bishopa Salienu, asi neznám. Jo? A? Asi jo, myslím, že jo. Tak tady máš takovouhle figurku. Děkuji. Můžeš s ní dělat absolutně, co chceš. Ježí, děkujem. Jo, tady je jiný luxus. Ty si žiješ teda.
Děkuji moc. Jo, takhle. Slezám taky z domova, vždycky přijde návštěva. Mamka chystá a normálně jsem o rohlíku. Děkuji moc, děkuji. Neděkuji. Vůbec není za co. Hele, fotbalový vlak, vysvětá. Nemáš ho už náhodou z Alzvy? No. Nemáš ho? Tak to je vlastně takový ten vlak na záda. Mrkni na to. Na to držím. Ten si myslím, že bys mohl využít. Asi zase podat. On ti to roztrhal, jo? A on je. Mám se to. Tady někde to. Jo, tady je to teda odlepit, víš, je? Jo. Znáš takový ty vaky na záda, jak jsou být sportovní? Jo. Tak to je vlastně to a je to s motivem mistrovství světa. Mrkni na to, jestli se ti to líbí. Jo. Já to teda používám do. Je to další fotbalová věc. Tak můžeš na túry. Tak. Tady máš teda klíčenku mistrovství světa v Rusku. Taky máš. Tady to je taky klíčenka, vlastně, jestli to vidíš. Tak to smutně na klíčen, můžeš ve škole vyfrajet, že hraješ na playstu. No a pak tady mám teda pro tebe ten merch s tím, že teda on už má lidi, z něj příklad, on už merch má. Ale myslím si, že by si to třeba mohlo vystavit, že kdybych ti ho podepsal, že bys ho mohl mít třeba tady pověšený. A jestli teda chceš, samozřejmě, jestli máš zájem, tak bych ti ho podepsal a můžeš, když máš tady takhle krásný pokoj, tak to můžem trošku zošklivit tímhle drezem. Tak ten ti teda dám a díky moc, kámo, hlavně za to, že sleduješ mě. Moc si cením tvou podporu, že chodíš na streamy. A jsem rád, že jsem mohl dneska přijet a že mě rodiče pozvali. Doufám, že to nevadí. A FIFA challenge je teda za náma. Takový pěkný odpoledne mohlo být. A začíná se trošku pištičovi. Takový pěkný odpoledne, ty jsi ho zkazil. A my to zkazíme FIFA. No asi. Tak jo, tak tohle byla FIFA challenge s Edvardem. Je to samozřejmě taková uvozovka FIFA challenge, je to spíš výlet tady za jedním z mých fanoušků, který měl 15. narozeniny. Takže ještě jednou, kámo, všechno nejlepší, tak se ti vede, hodně štěstí, zdraví. A jsi spokojený a kdyby něco cokoliv napiš, zavolej, napíš na sebe určitě číslo, nebo třeba někdy neměl co dělat o víkendu nebo všední dny, v prázdninách. Ale nevolej po večerech. Večer ne, večer streamuju. Takže kdyby něco cokoliv, kontakt na mě určitě mít budeš, máš to tady strašně hezký, rád jsem určitě někdy zase zavítám a můžeme třeba někdy spolu zkusit stream, že by třeba přivezl mikrofon a nevím, můžeme třeba zkusit spolu zastreamovat přes PlayStation nebo tak, určitě by lidi taky byli rádi. Tak jo, já vám děkuji za zhlédnutí, tady zdravíme s Edvardem a mějte se hezky, ahoj.